A já jsem to nepřepnul, ty vole, a teďkon stojí na tu přední kameru. A 20 let kámošu z kapely Pešata. A? 18. března, tohle z toho roku, to je teď za chvíli. Ahoj. Hele, poslouchej, a bude to v táboře, Milénium. A vystoupí kapely Totální nasazení. Vystoupí kapela Houba, tu si budeš asi velmi dobře pamatovat do minulých, ale i se současných. A samozřejmě my, Covers for Lovers, a přičas, protože začínáme už, a to se dozvíš na Facebooku, sleduj událost kapely Pešata a přijď se s náma bavit. Čau. No a kdo tam přijde, ten tam bude.